Dobrý den, jméno je Aleš Hora a dneska se podíváme na vývoj černošského práva v Africe. Takže sousaďte a jdeme na to. To bude sračka, ty vole. Takže, kapitola první. Počátek černochů v Americe. Už od starověku byl normální obchod s lidmi, kteří z většiny pocházeli z Afriky, kde evropští či arabští obchodníci je vyváželi do celého světa. Angličtí kolonisté, kteří právě obydleli Severní Ameriku, v tom neviděli problém, a tak po dobu 200 let od roku 1650 převezli okolo 5 milionů otroků z Afriky. Bylo to hlavně kvůli tomu, že negroidní rasa vydrží celý den makat na plantáži. První otroci byli přepraveni do Severní Ameriky v roce 1619 a měli se na co těšit. První je čekala nelidská přeprava na lodích, kde byli doslova jeden na druhým, a když už se dostali na pevninu, tak na ně čekala práce na plantáži a 16 hodin denně. Protože v Americe tak za chvilku tak byl větší přírůstek černochů než Angličanů, tak oni se samozřejmě báli spoury. To znamená, že založili takzvané Black Coats, což byly otrocké zákoníky, ve kterých stálo ve zkratce, že vlastně černoši tak byli jako majetek, ne jako svobodná osoba. To znamená, že zahrnovali nepřiměřené fyzické tresty, nevolnost pohybu či vyššího majetku. Potom teda ještě, tak na jihu Ameriky byli převáženi otroci ještě dřív než v Severní Americe, ale podle mě to není tak důležitý, takže to jen tak rychle zhrnem. Od 16. do 19. století existoval Atlantic Slave Trade, což byli Evropani, co dováželi Španělům do Ameriky otroky. Do Brazílie zhruba 4 miliony, do Španělské Ameriky 2,5 milionu a třeba pro porovnání tak do Severní Ameriky pouze 500 000. Většina otroctví zanikla, když Napoleon započal invazi na Španělsko a Portugalsko, takže se nemohli prostě starat o dva kontinenty najednou. Latinská Amerika toho využila a začala usilovat o nezávislost, kterou si udrželi. Většina poté vzniklých států přijali zákony o ukončení obchodu s otroky. Každopádně černochům bude ještě chvíli trvat, než se dočkají vlastní svobody. Ale nebojte, ve 21. století už jistě v Jižní Americe otroctví neexistuje. Nechte mě jste jenom vytáhnout jeden graf. Počkej, co tam dělá to Rusko? No nic, zpátky k USA. Zatím tak se na severu odehrála americká revoluce, takže Angláni mohli jenom sledovat Američany, jak je společně sfakují s Francouzema. A co to znamenalo pro USA? No, tak za prvý museli podepsat tenhle papír a ten zachytil na obrazu tenhle týpek, který jsem já zachytil v malování. Ale vzhledem k tomu, že osvícenství, ve kterém byly myšlenky přirozených práv, sebevlastnictví a liberalismu, takže černoši mohli mít stejná práva a že lidé mají právo svrhnout své vůdce, tak revoluce se nebezpečně rychle blížila. Už před revolucí v roce 1764 vůdce James Otis Jr. či zakladatel USA Benjamin Rush vyzývali lidi, aby se poslali v otroctví. V USA tak se začaly přijímat zákony až do roku 1804, kde se otroctví úplně zrušilo. Avšak na jihu otroctví pokračovalo, co samozřejmě jejich bratrům ze severu vadilo, a tak se jeden z nich jménem Nat Turner ve Virginii se rozhodl, že na plantáži je vlastně nuda a společně se svýma černýma bratrama udělali povstání. Z počtového hlediska každý druhý černoch zabil jednoho bělocha. Každopádně do dneška se to bere jako hrdinský čin, tak proto to zmiňuji. Několik tisíc původních černochů bylo také svobodně transportováno zpátky do Afriky, do dnešní Liberie, což je utopie pro všechny černochy, kde si všichni můžou být ve svobodě a míru. Určitě si dneska vedou, fajn. Jop, protože povstání čím dál více přibývalo, už byla občanská válka nevyhnutelná. Ale ještě předtím se koukneme na haitskou revoluci. Haiti. Takže rychle. Haitská revoluce začala 22. srpna 1791, ale předcházela jí situace o 2 roky dřív, kdy byla kolonie pod nadvládou Francie. Protože Francie měla vlastní problémy s Napoleonem, který zrovna válčil asi s 10 zeměma, tak Haiti to využili podobně jako v Jižní Americe a začali vzpoury. Teda začínaje vzpourou v říjnu 1790, kdy svobodný muž Vincent Auge si vzal 300 cháborů a šel bojovat za ukončení rasové diskriminace. Sice jako fyzicky nic neudělal a
potom ho rozjeli na kole a vlastně nebojoval ani proti otroctví, ale o rok později to rozhodlo u otroků, jestli povstat či nikoli. Takže hodně ve zkratce. 7/8 obyvatelstva Haiti tak vlastně byli plantážníci a začali drancovat jejich věznitelé bílí sejry, pálit kávu a voilà, o rok později máš 1/3 ostrova. A to ještě není všechno. V roce 1802 se Napoleon znovu pokusil o dobytí Haiti. A i když používali taktiku vypalování země za sebou, dostali prostě bídu. Potom zase přišla Británie, vybila všechny Francouze a z Haiti tak se konečně stala svobodná republika se svobodnými černochy. A teď občanská válka neboli válka severu proti jihu. Válka mezi Severní unií a Jižní konfederací. A v tu dobu tak na severu si Abraham Lincoln řekl asi, co kdybych osvobodil všechny černochy na kontinentu. Tak rok po jeho prezidentském zvolení v roce 1860 začaly boje proti jihu, který místo průmyslu radši choval Afričánky na bavlně. V roce 1862 vydal Abraham Lincoln vyhlášení emancipace, která zněla přesně takhle. Aby 1. ledna roku našeho pána 1863 všechny osoby držené jako otroci v kterémkoliv státě nebo určené části státu, jehož lid se pak vzbouřil proti Spojeným státům, budou potom od nynějška a navždy svobodné. A výkonná vláda Spojených států, včetně jejich vojenské a námořní autority, uzná a zachová svobodu těchto osob a nebude činit ani jednat, aby takové osoby nebo kohokoliv z nich v žádném úsilí, které vynaloží, respektovali za jejich skutečnou svobodu. Krásné. Vyrovnanost bojů spočívala v tom, že i přes početní převahu severu, tak neměli zdaleko takové zkušenosti jako Jižní Amerika. Protože sever začal vyhrávat, tak si konfederace začala zoufat a zkusila takzvaně bavlněnou diplomaci. Byl to vlastně dopis pro Francii a Británii, jakože hele, jestli jako nebudou černí sbírat bavlnu, tak o to koupíte. A ukázalo se, že vlastně Britům a Francouzům tak to úplně uprdele, takže na to zbyli sami. Nakonec 9. dubna 1865 generál Severní Virginie Lee rezignoval. A 5 dní na to tenhle týpek provetal Lincolnovi hlavu v divadle. A nic, občanská válka jde dál. Teda jenom měsíc, protože 23. června tak poslední generál konfederace kapituloval. A 6. června 1865 byl vydán 3. dodatek ústavy o zrušení otroctví. Tak, a teď už mohli Afričani žít po celé Americe v klidu a v míru. Ne? Ne? Ne. Protože přišli špičatý bílí bubáci. Vlastně nevím, proč jsem dal tu muziku, ale přišlo mi to vtipný. Přesně půl roku a jeden den byl od občanské války založen Ku Klux Klan bývalými důstojníky konfederace. By the way, jeden z nich se jmenoval John Kennedy. Ne, nebyl to ten prezident, byl to jiný John Kennedy, to je prostě schoda men. Asi to každý ví teda, ale v rychlosti. Byla to skupina radikálních anonymních rasistů, kteří křesťansky nařizovali bílou rasu. Pálení negrů. Naštěstí o pár let později tak byl vydán zákon, který vlastně stíhal celý klan. Po pádu prvního klanu v roce 1870 byl odsouhlasen 15. dodatek ústavy. Právo volit bez ohledu na rasu. Ale nesmíme zapomínat na to, že černoši měli sice stejná práva, ale museli žít odděleně, což je pojem rasová segregace. A to znamená rozdělení lidí do rasových skupin v každodenním životě. Například ubytování, lékařská péče, vzdělání nebo doprava. Taky nemohly být míšené manželství či míšené ozbrojené síly. To mi něco připomíná. Zatím druhý Ku Klux Klan vyšel ze záhrobí a byl ještě úspěšnější než naposled, protože z původních 500 000 členů se teď přesunul na 5 milionů. Klan ve 30. letech 20. století pomalu vymizel a my se blížíme k posledním 2 velkým tématům. Hnutí za občanská práva předcházela 10letou kampaní Afroameričanů a jejich spojenců za ukončení rasové diskriminace a segregace od roku 1944. V letech 1955 až 1968 byly vyvolány nenásilné masové protesty. Mezi protesty se řadí bojkot autobusů Montgomery, kde Afroameričanka Rosa Parksová odmítla přenechat sedadlo v autobuse bílé osobě,
Následně byla začena až do roku 1956, kdy v Alabamě se zavedl zákon, že segregované autobusy jsou protiústavní. Další protest byl Children's Crusade, neboli debilně přeloženo dětská křížová výprava. Ta se odehrála v roce 1963, kde přes 1000 studentů protestovalo v Alabamě za zrušení segregace. Nesmíme zapomenout na Martina Luthera Kinga, který se stal nejviditelnějším mluvčím a vůdcem mnoha hnutí. 2. července 36. prezident USA Johnson konečně podepsal Civil Rights Act, který zakazoval diskriminaci na základě rasy či barvy pleti. Taky teda navíc pohlaví a náboženství, ale to nás teďka nezajímá. Martin Luther King 4 roky před svojí smrtí dostal Nobelovu cenu za mír a i po smrti obdržel mnoho dalších ocenění či svátek, který má USA do dneška. Od té doby žijí černoši společně s bělochy v Americe do dneška, ale naopak to občas neplatí. Black Lives Matter, světoznámý název, který ale vznikl v roce 2013 po zproštění obvinění George Zimmerman, ne Zimmerman, který zastřelil Afroameričanku. V průběhu jeho let bylo ještě pár demonstrací kvůli dalším černým obětím, ale nic z toho nebylo tak známý jako smrt George Floyda. Tohle je Jirka. Jirka byl 8krát odsouzen za spáchání zločinů a odseděl si 4 roky ve vězení za loupežnické vniknutí se zbraní. A potom ho neúmyslně zabije policista s podezření platby falešnou $20. Tak to je fakt super. Díky tomu vznikaly protesty po celém světě, ale jenom v USA se zúčastnilo odhadem 15 až 26 milionů lidí, což je jedno z největších hnutí historie. Situace, byť už ne tak horká, v USA zůstává pořád.